jo, to si děláš prdel. Dobrý, tak se mě tady objevil Venonat. Teď uvidíme, jestli zůstane nebo ne. Juhu, tak ho máme, super. Protože... O, tak to je něco. To není možný. Ještě, že jsem si zapl to vyhledávání. Jak bych ho neměl. Jdeme dál, paráda. Psidak, pojď! Nesekej se. Zůstaň, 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 zůstaň. Jo! Tak to si děláš srandu. Psidak. Psidak. Wow! Tak to je super. A, mám tam SPZ-ku. Tuhle rybu už mám. Super. Tak jo, si dáš rybí bombónek, jo? Právě jsme chytli ratatu a tady je další zubat. Gotcha. Tak co, zůstaneš nebo ne? Juhu! Já řekl, kdyby už nikdy vyskočil. No to si píš, už mě asi jich 6, a i víc. Máme tady marovaka. Tak pojď sem. No, vyskočil. Zarebák. Má tam žlutý kolečko kolem sebe, takže znamená, že je náročný. Zůstaň, výborně. Výborně. Tak ho máme, ale je slabý, no, musíme ho vytunit. Zase mě ta svíďa vyskočila. Zase, on to podskočí prostě. Moc nepískej, brzo budeš tady v pokébalu. Zůstaň. No, konečně. Teda. Si myslím. Clarify was caught. Tak jo. Tak jdem. A kde ten plynovej? O, tady se vyskytuje nějaký ještěr. A squirrel. Objevil se mi tady squirrel, 193 cp, ale je červený, takže to znamená, že asi nepůjde chytit. Jo, to si děláš prdel. Prostě já tady mám dva toprace a toho kraténa. Jo, tak si vyber. Wow, tak to je nářez. Tak jo. Mám tady nějaký gastly, nějaký kouřovej, ale má jenom 10 cpček. Kurňa, to si ze mě děláte srandu. Já taky. Ale dobrý, máme vzácnýho, ale je úplně slabý, no. Wow. Tak to je krutý. 8. Tak mám dalšího gastlyho a tenhle už je silnější. Ale pořád to není nějaký extra silný. Tak jsem ve sloupě a schválně mě zajímá, jestli tady chytnu aspoň jednoho Pokémona. Nejsem si dost jistý, je jich kolem mě hodně, ale uvidíme, uvidíme. Dáme tomu šanci. Co to je? Co to je? Windbeal nebo co? No tak, načti se další pokeball. Pojď. A zůstaň, prosím, zůstaň. Jsi strašně... Ne, mně se to seklo. To si děláš srandu. Tak fajn, už je noc, mám jenom zlatou rybku. A teď je tady vajíčko. A kdo se z něj vyklube? Co to je? Ne, vidl. To si děláš srandu. Ach jo, tak nic, no. Moje radost byla, je pryč. Dáme nový inkubátor.